Dobrý den. Dobrý den. Přejete si? Chtěl bych se zapsat, prosím. Který ročník? Absolvoval jsem jeden rok na technice v Budapešti. Vaše jméno? Prosím? Jak se jmenujete? Ach tak, Vlajku Aurel. Vlajku Aurel. Vlajku Aurel. No. Tak, máte ještě nějaký dotaz? Prosím, můžete mi říct, kde je teď Lilienthalův stroj? Promiňte, nerozumím. Nevím, jaký stroj máte vlastně na mysli. Vy nevíte, že tady bylo postaveno letadlo? Ale vždyť to vůbec není můj obor. Na tom letadle vzlétl přece člověk. Jakže? Někdo vzlétl do vzduchu? A to se událo tady v Německu? Ano, v Německu. Tady, nad Německem. Lilienthal. Aha, Otto Lilienthal.